Jsme na Žižkově ve slušném kanálu Baru, ve slušný kanál Ladíte, je tady další flashback a mým dnešním hostem je kapela Škvor, konkrétně Petr, Tomáš a Pepe, nazdar pánové. Ahoj. Kapela jedna z mála, která už tu není poprvé, ale konkrétně po druhý. To jsme spočítali celku úspěšně, takže jste tady, vlastně nejste tady jako doma, protože tenkrát jsme byli ještě na trošku jiném místě. Tak si užívejte tohle krásné prostředí a my si mezi tím dáme od Škvoru pecku s názvem Kolikrát. Škvor a pecka Kolikrát, Škvor jsou mými dnešními hosty, ještě jednou pánové, vás tady vítám. Jak se vám tady líbí ve slušním kanálu? Hrozně, je strašně. Hrozně, strašně, akorát vole, jsem zjistil, že jsem tady autem, vole, a nemůžu si dát to vymrdaný pivo, který je době okonem dobrý. No, to my tady máme. Hmm. Tak jsem si dal jednu. No tak nemůžeme tady vyřešit nějaký, něco, no, nějaký odvoz jiný nebo něco? Budeme tady dlouho. Jo. No tak, jak dlouho? Můžeme. Můžeme. No to záleží na nás, jak moc si budeme povídat. Tak uvidíme. Nechme to otevřenou, jako otevřenou. Chlapi, mám pro vás připravené nějaký fotky, co jsem vyzobal. A moje první otázka, jediná připravená, zní, kdy se naposledy kapele Škvor nedařilo? No, 24.9. vzpomínám, to byly Budějovice. A co to znamená? Jako, no, přišlo o 20 lidí méně, takže tam bylo 480. Ne, ale nebylo pivo. No, právě. Počkej, jak na pivních slavnostech nemůže být pivo? Ano, nejmenovaná značka. No to radši, no to ne. Národní podnik. Ty vole. Tak tam bylo. Tam a nebylo pivo. Teďka vážně. To fakt nebylo pivo. Jakože to prostě vykropili všichni, nebo se stalo nějaký průser? Takhle, abych byl konkrétní. V zákulisí prostě byl problém. Nešlo dostat točené pivo. No, měli jenom pixly a pak už nebyly ani pixly. Takže jsme posílali různé spojky mezi lidi do davu, do front. Prostě, ty vole, kde jsem měl na poslední třetinkový pivo, ale na druhou stranu. Třetinkový pivo nechou. A teplý. No, já jsem měl na poslední třetinkový pivo třeba před 10 lety, plzeňský. Tady to bylo sice jakoby to. Jiný. Tohle jiný bylo. Sorry, jo. Ale teda musím říct, vole, že já jsem byl spokojený. Tak vidíš, tak já teda byl hrubě nespokojený. Ne, to vole, každý Čech, vole, je furt zničený, nespokojený. Prvná, jak se pojďte říct, vole, že to, vole, stačilo. Bylo to celkem studený i. Nakonec to je už i celkem studený pivo. Že po tom nejmenovaném pivu bolí hlava každýho, to je jako takový problém. Ale takže možná, že dobře, že ho tam nebylo tolik. Takže možná, že ono bylo dost, je ale těch třetinek. No jasně. Takže ono je to všechno nakonec, pryč. Takže vlastně je to nakonec všechno pozitivní? Já jsem si myslím, že v pořádě držel hubu. Vlastně velký stůl a měl si pocit, bylo tam hodně vypitých těch třetin, jak jsem měl pocit, jako, že se hodně pilo. Jo. No, no víte, proč jsem se na to zeptal? Protože tady mám takovou jako rychlou sérii fotek, už si je můžete tady jako prohlížet. Mě teda zaujalo, kolik fotografií na tohleto téma lze u vás jako najít. Facebook a tak. To je už jako v celku běžný, že máš Škvor vyprodáno téměř ale už, všude? Už to dělá. Ale většinou jo, ale my už to tam nedáváme. Už to nedáváme. Kvůli jedné organizaci. Nejmenovaný. Ty vole, teď mě to došlo. No jasně, ty to teda teďka docela zvostra. Ty to teďka jenom. Oni vědí, že to není na ně, takže to je pěkně drtějí, vole, takže my už to tam nikdy nedáme. Lehce se otřeme o nějaký začátky, na tohle si třeba vzpomenete. Aspoň na rok. Není to Kain? To je z Kainu. To je 90, to je březen 2000. Ne, to je dřív. 13. března 2000. Hele, to je období, tohle je přesně období, kdy jsme třeba 3 roky o sobě vůbec nevěděli. Jako, jo, chápu. To bylo normálně, to jsme opravdu hodně pili. A fakt, viď, to byly třeba 3 roky vůbec úplně totální prostě tmy. To možná se divím, že vůbec stojíme, ty vole. Stojíme. No tak někdo tak napůl. Ten frér s tím chrchlem nám tam podpírá. někdo já jsem si na tě záběr, že jsem vole za 2 vteřiny upad. Já vůbec nechápu, proč to tak bylo. Jsem byl asi jako nešťastný nebo nějakým způsobem. Nebo moc šťastný. Nebo strašně šťastný. To jsem se zrovna chtěl teda tím pánem zeptat, jak je to teď? My jsme byli sluníčkoví kluci. Teď jste vlastně teda šťastný nebo možná nešťastný? Nebo možná nešťastný, čertý. To uvidíme 18.11. Minulost je minulost, to jsme zatelný. Teď jde o to, jako jestli... Teď mi řekni, jestli to Ježíšmarja znamená, směřuje k té kulise nebo třeba k vašim outfitům, ty jsou třeba taky výborný. Já si myslím, že jsem byl na fotbalu a tenise.
Ty vole. Pará to tak, řekni mi ty vole, kdo mohl vymyslet takový lom, to musel je něču. Vymyslel tohle, už ten tady není, vole, to můžem říct. Normálně mejte prdele těm ostatním, co tady nejsou. Tak to vymyslel ten čurák Leoš. Ne, to jsme vymysleli my a my jsme řekli ty Leošovi, že pokud tam nebude na pódiu čurák, tak nebudem hrát. Ty veli tam byl Leoš celou dobu. A on se něj nechtěl být, tak ho prostě radši nechal vyrobit. No on ho vyráběl ještě. No, takhle jako on ho vyrábí všechno. A pozor, to se nafukovalo. Jak se to vyrábí? To se nafukovalo. Lepí. On to slepil z nějakých, vole... Tašek, igelitek. Igelitek, igelitek. Ne, něčeho prostě a to a ten... Udělal nějaký starý jako luk, vysavač a udělal dál nějaký zpětný chod, vole. Nevím, otočil, jestli. Otočil a ono se to zmášlo nějaký, vole, máš, vole, klasický starý vypínač, vole. A narost. Zmášlo, a on tam vždycky, jak je, on je takový ten technokrat, vole, tak tam prostě vole, přestal hrát na kytaru a začal tam štělovat toho čuráka, aby se nafoukne. A my, ty vole, ty čuráku hraj, vole, to není možný, vole. A teď se tam... Záleželo mu na show, no, tak show první. Bohužel, mu vždycky záleželo. Ale vždycky to nafouk. Ale vždycky to tady... Při hrozím pusou. No jasně. Se je vogo. Jasně, tak tomu patří, že jo, tak to je ta... Tohle nevím, že to taky Leoš. Leoš, abych... Ne, tohle to... Ale nebyl by to tady dobrý, kdyby ten Leoš na to vysral už. Měl by něco... Ale ne, on je ale tak šikovný, že on strašně šikovný. Ale on všechno umí. Ten si no dobře, ale při pohledu teďka na tenhle ten... jako výtvor... Ale tohle je prostě blbý jako to předtím, jo. Ale nejhorší na tom je, že jsme ho vždycky navedli my. Jo, že jste to vlastně po něm tak trochu i chtěli. Ale když se dělal tohle, tak jsme řekli, musí tam být píča, vole, a čurak. A on to tam dal. Počkej, to první nevidím. Ty tam nevíš, ty vole, tam máš haxny a piču. To je ženská. Ty vole, a jo! Po tolika letech, tyrbogo! No ale ovšem, ale on je teda geniální. Ty vole, to říkáme. Ty to říkáme, to je tak... No to musím říct koukům v kapele, to je to prostě jako, tohle si občas pustím do dodávce, jsme teda opilí, ale nikdy vlastně my jsme si nevšimli tady, když to takhle jako vezmu rovnou, tohle, ale tohle... tady se bavíme o géniovi kapely, ne? Jo, ano. No, on jako ještě jako, on jako, on by byl ještě chytřejší, on strašně teda leje, opravdu, ale on opravdu leje hodně kořelky. No dobře, ale on není jako jedinej. A my jsme blbci, ale nám je to uprdo, nám nemůžeš z té hlavě zabít, ale on, jo, je škoda, on by toho vymyslel třeba víc. Ale tohle je nějaký jako oblíbený pití, máte nějaký svý jednotec a tohle. To oblíbený... Ale podle toho, kdo nám dává kořálku. Ty... Jo, takže to je vlastně... Tomu píseň zpíváme. Jo, jo. Ale ty vole, tohle je samice velká, nebo je to jenom mladá? To je sedmá, to je sedmá. To už je větší, ne? Větší, vole. Tam ta, co jsem pil, já ta byla malá. Takhle jo, momentálně jsme u JD. Jo. Jako všichni asi, jako většina, no, to je jasný. Já vypiju balantinku, ty mydliny, když na to přijde. No, ale nebudeš se s tím fotit, jo? No, nemůžu, ale jo. No to musím jít v pětniku, ne? Papírovým. Mimochodem, tak v čem teda jako se stala ta, kde se ubralo jako na tom alkoholu, sobě padlo období, kdy si máte úplně výmaz tři roky, nebo co jste to říkali? Já si myslím, že Tomáš, já myslím, že se neubralo na chlastu. Jste se s tím naučili spíš? Ne, my jsme se s tím naučili schovávat, jako třeba v šatnách. Už tím nechodíme mezi lidi. Naučili jsme se schovávat v šatnách, vole, kde máme teď už vlastně ty kořelky mnohem víc, než jsme měli. Ano. Ale už tam prostě se zalezeme si tam a zlejeme se tam, že jo. Takže ono to vypadá jako, a navíc, vole, už jakoby, jak jsme na to zvyklí, tak třeba vylezeme po to z té šatny a ani se nemotáme. Ale no, jste se s tím naučili vlastně tak trochu pracovat. No. A my hlavně před... Když byl lepší kytarista, můžeš i se naučit líp chlastat prostě. No, protože víš, že už lepší kytarista nebudeš, tak se tak prostě jenom... Jsi chtěl říct... Ty jsi chtěl říct, že před koncertem, ale jo, nepijem. Tak před koncertem zase pijem už. Já jsem si myslel dlouhý léta, já jsem přestal hulit. My už nekouříme nikdo z kapely. Kromě Martina Bubeníka, který kouří ty elektronice. Jo, když mu to křápne u huby, to bude klid. No, ale on má tu kvalitní už. To křápne kvalitně. A to display nebo? Dá mu vědět, kdy to křápne. Ale tak to jste mě zaskočili, že jako my se třeba, to byl jaký pokusy třeba jako ve spoustě kapelách a zrovna třeba to spíš se ubere na tom cigáru, teda naopak u toho chlastu, že přesně tam je to cigára furt. Na chlastu se nikdy neubírá. Ne, já to měl tak vždycky, že se s cigárama chlast před koncertem jsem prostě jako měl, já jsem s tím měl problém.
s hlasem. Jasně. To. Ale teď jsem zjistil, že chlas bez cigár, bez před koncertem, mě vůbec nevadí. Mm-hmm. Ba naopak, kluci říkají, že mám i lepší náladu. Tak já se mám pohledat, já to mám jako od doktora, že nejsem nepříjemný, tak já to mám jako od nich od doktora. Musíš lejt před koncertem, což je voda na můj mlek. Napise, jak to s tebou k nevydržení. Bohužel. A samozřejmě musíš mít tu hladinu, tak nesmíš vypít celou láhev a třeba jenom tři čtvrtě láhve. To je třeba a každý má tu hranici jinde, že jo? Ano. Abys to odspíval a odehrál. A nejlepší na tom je, že normálně já se, když třeba se, jako nebo něco se vysere iníry kolikrát, nebo blbě, prostě odposlech špatný nebo tohle, tak vždycky jako sednu a udělám hrozný, jakoby jsem nepříjemný hodně. A když mám nějaký chlast, tak mě to, řekne, mě to úplně uprdele. Já se vůbec nezvěděl, to seru. Já jsem to sednu do té šatny a tyvo, to bylo dobrý docela, všichni, tyvo, nebylo, aj dobrý to bylo. Řekneš to. To je výborný. Pojďme si dát klip první na vaše přání, nebo na přání kapely, a to je pecka The Devil and I od Slipknot. Slipknot na přání našeho dnešního hosta, kapely Škvor, to je přímo konkrétně od někoho, nebo nevíte, to prostě tak přišlo za kapelu? Jak to přišlo. Ke Slipknot máte asi celku vřelý vztah. Bylo by divný, kdyby ne. Vypáříte se, jo? Jo, okay. A dali jste si někdy nějaký živáček jejich, jako byli jste na koncertěji? To bude... něco se stalo? Petr to nesnáší. Ne, mě baví Five Finger Death Punch, takové kapely. To mě baví hodně. Tohle jako mě to nějak, mě to ne... Nějak mě to jakoby ne... Já jsem to nikdy pořádně neslyšel. Hele, ale ty Five Finger Death Punch, ty jsou nějaký jako army, ne? Jako hozený. Hele, to je mi asi... Já nevím, ale asi hodně... To jako tam je nějak jako spojený, jakože to je to bližší, hodně proamerický. Není mi to... Jako, já jsem pacifista úplně. Nemám doma zbraň ani žádnou. Není nic, jako... Jako prostě, když... Já se fakt, že se teď učím anglicky. Ale učíš se anglicky? No. Řekni to nahlas. Americky. Abych mohl šprechtit americky, až pojedu, ale na dovolenou do Jugoslávie. Chystáš se někam, no. Do Polska. Tam normálně. Tam mají levný tu, je, vole. Abych řekl polskýmu, vole, obchodníkovi, tyhle, že potřebuju 50 tu jík plotu. Čurákovi, vole. Nalejme mu, začínáme na srany. Někdy dokončíme rozhovor. Co se dověděl, vole, že před 10 lety tam měli, vole, zrostý, vole, tu je metr a půl, vole, za 3 kila. Za 3 kila, ty vole. Teď tam přijedu, vole, budu to mít jednou tolik, kterou se nevyplatí tam jezdit, vole. Si musel vzít proutěný košík jeden k tomu, ty vole. Já jenom decenně upozorňuji, že ještě před chvílí to byl v celku rock'n'roll, ale jestli se dostaneme k tujím, tomu, že pěstuješ třeba, nevím, ty vole. No takhle mu 2 proutěný košíky. Zavoláme Zbíňovi, on ti poradí. To je pravda, my máme jednoho, vole, v kapartě, dobrý. Se si odskočili, tady držíš zahrádkářský okýnko, nebo prostě, nevím. To se k tomu teprve dostaneme, co děláte vůbec mimo kapelu, ale ty, když se takhle o to potřelo, tak se myslet ani to nechce. To jsem tě měl zjít, ty vole, mám plody z kdoule. Co to kurva hlavně je? Takhle je jablá ruška, vole. Ale ne já, vole, ale u sousedatorů. Přes plot. Kradeš přes plot sousedovi. Já to nemám, vole. Já sekám jenom trávu, já jsem, vole. Ty tu jsem chtěl, aby nečuměli krz plot. A došel chlást, až jenom z toho vytrhal. No, chlapi, další fotky se tak jako týkají spíš koncertních věcí a věcí jako na place, než mimo plac. Vy jste zmákli už co? Lucernu velkou? Malou sportovku, ne, na výstavišti. Teďka tam určitě máte taky nějaký. Bylo fórum. Fórum bylo. Bylo fórum. Karlín. Ano. Ty byla kdy? To mi úplně vniklo. Minulý rok. Loni? Loni, jo. Loni. Jereme ten náš listopádek. Tak co tam jako, tak to vlastně furt tak jako docela rostlo, ne? Tak Karlín, ten už má kolik? Ten má třeba 3000. Ale on má ve finále víc, ono tam všude, lidi jsou jak písek, tak tam nacpeš jako třeba 4, ale... Můžeme. Ale jako samozřejmě kapacita hovoří, je tam něco kolem 3000, 3100, dejme tomu. Do Jencheba bychom dali víc. Tak Jencheba je větší. Tak to má Takže tam to bylo jako zatím. No a teď to jde dolů. Teď to jde dolů, to je pravda. Ne, tak jako tím se směřuje kam, že jako... Hele, to jde dolů, nikam to nesmíte. Teďka to snižování, spíš to... Co ne, my jsme si řekli prostě, že objedeme v Praze takový ty sály, který jakoby... jsou, dejme tomu, kultovní a mají nějaký jméno.
dejme tomu, a hlavně a budou nás bavit, tak jsme si to tak řekli a tak jsme to udělali. Na metru. No. To byli. Na metru. Na metru. Na metru. Na metru. Jo, tak já myslím, aby ty jsi rychle vypadeš, co jsi říkal, co bych jako byl tě v metru, ty vole. No, takže takhle a vlastně to bude vrcholit letos, že jo, vlastně, no. No, počkej, vrcholit letos. Jako zase jenom letošek, nebo jakože to tak... Zase letošek bude vrcholit. Ne, to jako kulminovat. Kulminovat. A je dost možný, že se škvor třeba jako... Výhledově může být. To je dost možný, to si povíme po tom letošním zářezu, ale... My máme tabulky na to. Oni mají ty čuráci na všechno tabulky, ty vole. Jako i na rozpad? No, to na všechno. Comeback? Na rozpadu, no, to je jasné. Vole, 27. první dítě, pak si koupím auto, vole, tohle mají na zdi. Jasně. Já říkám Tomášovi. Rozpadnu kapelu a po pěti letech se zase jako vrátíme. Já říkám Tomášovi, hele, kolik je prodáno na Prahu? A on, počkej. 20. podle mých statistik 24. vole, bude vyprodáno. A já, jak vole, no to je prostě na grafu, vole, neřeš to. A to prostě je, vole, neřeš, co na mě čumíš, vole, neřeš to, vole. No. Tak tabulky. Statistika, pěkné. Vole, údaje, vole, mám však, co ne údaje. No a je teda dost pravděpodobný, že se škvor někdy objeví jako třeba v autoaréně? Že nic víc mi asi nenapadá, nic jako většího. No teď jo? Už to jsme slyšeli od Pepeho, tak asi už ne. Vole. Jo, podle prognózy jako! Ale plány jsme měli, ale graf nehovoří, ty vole, moc pro nás. Graf hovoří právě blbě. Ne, uvidíme. Uvidíme. No tak to je standardní odpověď, jo, ale že uvidíme. Nicméně, ale my máme fakt jako, viď? Můžu to říct? No. My máme zamluveno na rok, dva. 18. K 20. výročí. Ty vole, počkejte, chlapi, vole. Teďka jako bacha na to. No. To je docela za chvíli. No. Dobrá, no, to už není ani za dva roky, letošní rok už v podstatě končí. Ale ona se z toho dá ještě cuknout naštěstí. Jo, tak dobrý. No, tak pohoda. Já mám rád kudíkový východ, vole. Super, super. Je to zelený světlo na konci. Světlo na konci tunelu, to vole. Tak hele, mám tady jako, ať se přece jenom aspoň otřem, trošku jsem tak pracně dával do kupy nějaký fotky, co jsem kde pozbíral. Tady teda krom to, že se někdo škrábe prostě na zadku. Vadí vám třeba dlouhý čekačky, než jdete na plac, že občas to prostě vyjde, že prostě, že musí být hrozně brzo zvukovka a teď je třeba prodleva jako kráva, protože to jinak asi třeba jako nejde, jako to. Tak se tomu snažíte jako vyhejbat? Nebo vám snažíme, to jako jedno? Snažíme se tomu vyhejbat. Jenže ono to dost dobře nejde, když nás Pepe pošle o 4 hodiny dřív, to se tomu nevyhneš. Ale zase fakt. Máš možnost reagovat. No a co na to chceš říct, no? No tak je to pravda. No tak takhle. Podívejte se. Ale já chci jako pochválit, že zase se nám nikdy nestalo, vole, protože jezdíme, vole, po vymrdaných 5 hodin dřív, vole. Tak se nám nikdy nestalo, že se nikdy byli pozdě, ty vole. Naopak jsme a tam... A to pořadatelé ale mají rádi. To mají rádi, vole. My jsme tam... Nemají teda rádi, že nám ta kapela opruzuje 4 hodiny, že jo? A ty vole, my jsme tam ještě dřív, než to postaví, ten festival, vole. Ty se ještě dřív, než ho vymyslej, vole. Dobre, tak neblbněj. Ne, tak jako standard hovoří samozřejmě, aby parta přijela tak, aby jsme měli všechno jako ošetřené. Dobře, to je hodina, to nám tady nemáš kolem huby něco, co jako bychom neměli vědět. Standardní kapelka, jako jasně, kapela sama o sobě ano, ale jako technika, její crew a všechny ty věci tam musí být minimální. Je fakt, že teď už je to... Je to jako parta si může přijet, ale jako ty věci pro partu připravený, beru, že je to stejně jedna company, tak ty musí tam být. Hele, a kolik to dneska je, jako třeba ten váš cirkus, když někam přijede, kolik to je, jako třeba lidí mimo kapelu? Hele, 13. Co tam dělají? No, některý řídí. Ale my nevíme. My jenom platíme. My jenom královsky platíme ty čuráky všechny, ty vole. My vůbec není, co tam dělají, ty vole. Já potkám frera, vůbec neznám, ty vole. Na konci šinu říkám, kdo to je? Říkám Tomášovi, ty vole, kdo to je, ty vole. Říkám, ten se ti staral o kytary celý turné. Ty vole, teď o kytary se stará, ale tenhle. Kdo je tohle, ty vole? Ten je na chlast. Tak říkám Pepe, motive, kdo to je? Pepe, já nevím, vole. No, někdy se to tak stalo, jako bylo fakt to sranda, no. Ale ty opravdu k nám nepatřili. Jsem si objevil všetně, ládoval se ty vole ketteringem. A ty jsi, který? No já věřím čoušku. Ale to se nám teď stalo, vole, v tom, ne? Ty venomé tam fréři stěhovali nástrovku, říkám, kdo to je, ty vole. To jsou kluci, my nám chtěli pomoct, ty vole. Jo, chtěli pomoct, ale úplně lezli úplně do jiný dodávky s těma věcma. Ty vole, ještě, že to neodklánili, ty vole, někam. A dopadlo to dobře. My už to ani nepoznáme, ty vole. Protože vezíme nějaký ten vymrdaný kamion velký. Tam ani nepoznáš, že ti něco chybí, ty vole. Nepoznáš. No, poznáte někdo, to poznáš až na místě.
Když to rozložíš, tak tam prostě něco není. Co to vše, jako co to je, jako co vozíte? To jsou jako, nějak, jako samozřejmě v rámci jako show, tak to jsou co, jako nějaký pyrotechnický kraviny, nějaký jako ohně. Já jsem strašně lehce jsem to zeptal, počkej, to mě zajímá. Já to nevím, vole. Tak to tam víš, co se děje na pódiu, ne? Jestli ty se moc jako už zase... Ne, já nevím, co vozejí v tom kamionu, ty vole. No ty techniky, ne? Někam, musíš zaskávat, jak si nás vyběženci, ty vole, prostě. Vole, autobus, prostě zájezd. Ty vole, nás ještě jednou zastaví, ty vole, tak někdo pojde sedět, vole. To je taky na, to je na firmu na Kajmarech. Mezi náma, teď mi teda došlo, fuj, vy musíte být drahý. No jako 13 hladovej krků plus nenasity, že jo, což jsou členové kapely, ty si nevidějí do huby nikdy, že jo, ty nemají nikdy dost. Celý to nejvíc volí samozřejmě manažer, moc nespěj. A Martin Bubeník volecky veme tu vypato. Mí vole kundá, bo mí do smrti hovno. A 13 borců mi tam nejde. A jdou si. Kytary, Tome. A u toho začínáme. Hele. Proč 13 lidí? Proč ty vole tolik kytar třeba? Stačí jedna náhradní, záložní, nazdar, čau, jdu domů. Třeba Leoš používá a mění minimálně 3 nebo 4. Tak tohle, Tomáši, tohle vidím taky poprvý. Ty má speciální zvuky a vždycky víš, která kytara, do který pecky má přijít, který zvuk. Já jsem teda viděl jenom pár vašich koncertů a jako v dobrým. Já se k tomu dám. Má to smysl vůbec takhle jako něco řešit? Vy jste docela vál, že jo? Jako to prostě jako, nejste jako ambientní tyhle... Já si myslím, že blues, grass, něco všechno, prostě kde něco vyzí, nějaký zvuky, jako kde... Ty vole, jestli on není opravdu... Já si myslím, že to pičujno, ale... No počkej, a ty vozíš kytar kolik? Kom toho, že to nevíš? Tři. Tyhle ty. Ale já mám dvě jakoby elektrický, aby, když mi prdne struna, a akustickou jednu. Frér. A že, Tomáši, řekni sám, vole, že to stačí, ne? No tak stačí, jo, počkej, jo. No na tom stejně, no jasně, no. Jasně. Co mě přijde teda naprosto podezřelý, tak je to, že no, to tady přijde, moc... To mi přijde podezřelý toho trošku, no, kamaráde. Jako, žádná kapela mi nevydržela takhle dlouho, jako nezmínit bubeníka. Bubeník to je poměrně... O čem se máme chceš... to pivo, klidně ho? No počkej, ale to, my jsme ale... Máme třetího už, ale ten teda to je držák. No tak to Martin. Bych sakra, že řekne, aspoň teda co já vás znám, tak můžu znát, jak už je dlouho s vámi. On vlastně jakoby začínal s náma, když se... No ne, tak on přišel v roce 2002 po Millerovi. Jo. A od té doby je s náma, takže... Jo. No a tak evidentně jako seká latinu v pohodě, protože... A bubeníci jsou vždycky trošku jako exoti, že jo? Tak vždycky většinou o tom ty kapely mluvěj a co vyvádí a tohle. A vy zatím jako pohoda, klid, bubeník. On nám teď přestal na chvíli pít, takže není o čem mluvit. Hele, on je takový vzorný, až mi sere, ale on až nás sere. Ale on je jako, se, on je prostě tak jako mu to vyhovuje. Jemu tohle vyhovuje, nám ne. Dřív s ním byla prostě větší prdel. Teď je jako takovej, že si to odehraje jako to, co má, vole, to jako po tý kapelní stránce jako si udělá to, co... Ale ty vole, prostě už to nejsou, nedělá ty průsery, nepadá, jste vole. Jste si jistý, že jemu to jako vyhovuje? Protože ono šumět na bandu vožralů. Nevyhovuje. Jako voženil se, nevyhovuje, že jo. Ty vole. Ježmarja, nikomu, kdy? To nemůže nikomu vyhovovat, ty vole. To jsou nápady. Tak na to bych dal bacha. To není prdel, že jenom přestane chlastat a vožení, ty vole. A on zase začne. Tak doufejme. Tohle bylo co? To by mě opravdu zajímalo, že si myslím, že to je dost netypická situace. To je fórum. To byla Irenka. Tak tohle jsem úplně nové myslel. Ahoj, Iris! Iris dobrý, ale... Já tě mám rád tady ve Spenazí. Tak to už není asi ta violončelistka, ale mohla by být. Jo, to je paní tanečnicová. No, paní tanečnicová. To... Jste si takhle vozili, nebo to byl pro nějaký speciální koncert? Na Lucernu. To je na Lucernu a tyhle ty dvě holky mají becáku po... Tohle vy jste vzali do legendární kultovní Lucerny, takhle vy jste jí prostě zneuctili a tohle ženštinu? A ona to byla příjemná holka, já jsem se je snažil... To věřím. Já jsem se je snažil šatně ožrat, ty vole. A nedala se. On byl trošku lízlý, vole. Co to jaký svítějí oči, vole. Ty tam na nich pral, ty vole. Napíš ještě, vole. A nic bylo spolu. A oni měli ještě vystoupení, jak se drželi. A nevrátili se třeba po kšeftěnště zpátky. Ty vole, prachy. Koukni se to na nás, nevrátila.
oni zase ty kořálky tolik neměli, vole. Tak aby jsme se přece jenom, jestli se k tomu dostaneme, zmínili jsme tady jako crew, tak Pepeho samozřejmě tady máme a tohle je... Liška. To je Dominik. Dominik dvorní zvukař? Ano, prosím. Taky už nějaký ten už je taky s váma dlouho. Jo, taky. Kolik? A musí, to asi není podstatný. A no, musí být i zvukař podobný Magor jako kapela, nebo no, to ale větší. Víš, proč s náma jezdí? Protože má nejkrásnější levý prso z celý kapely. Má normálně... Má opravdu... Má levou kozu. Počkej, levá je tak... No. Kůž. Jako do špičky? No, ale krásně do špičky. Mimo vždycky, jako ono máš úplně, když ho vidíš v tom tričku, tak máš chuť mu jako cumlet. Tak zkušebna, neskušebna vztah máte opravdu kapela blízký, no, ne, že ne? Ne, no, že jako ne? Kapela, ne, ale s ním všichni. Jo takhle. Ty to takový miláček. Takový dublíček kapely. Je takový kozínek náš. A já ti řeknu, že tenhle kluk zapříčinil jednou málem takovou krásnou, vlastně nebo on ji zapříčinil. S tou kozou? Dvě auta jedou za sebou. V jedný je kapela, v druhý je crew, protože se do jednoho nevejdem, to by musel být autobus, ten nemáme. Slíkli jsme ho, nafotili, poslali MMS do druhého auta. Pěkný, OK. Ty se vyfotili, slík se někdo, vyfotili, poslali MMS k nám, končilo to nahatým řidičem, prdelky, jasně. Čuráčci, prostě všechno probíhalo a bylo to nádherný a MMS lítali a bylo to fajn. Až nás dojel rychlej Passat. No na to já čekám, že je nějaká pointa. To já jsem nechtěl říkat. Až nás dojel rychlej Passat. A na něj vyskočila prostě banda, tyhle, na hatej. Ne, prostě. Totiž bubeník, takhle byl na skle, že jo, v té dodávce. Jo, no jasně. A načeš, vole, nějaký, vole, idiot, samozřejmě takový ten, vole, takový ten přesně ten ksicht, vole, takový ten revizor, ty vole, víš co, takový ten, si nás nafotil, si ho nafotil. Jo. A zastavili nám a zavolal, vole, policajty, tam nás předjeli, nás odklonili. Pane, vy jste se obnažoval a Martin řekl, my jsme jeli, teď jdem, vole, z koncertu na koncert, já jsem se převlíkal. Převlíkal jsem se a teď, vole, ono, a ten policajt začal smát a říká, tohle je jako převlíkání. Pozitivno, dobře, pojď. Dostal 5 kg pokuty, vole, za obražování za jízdy. Jo. Na veřejnosti za jízdy. No. A Fred, to je výborný. A my jsme ho pak chtěli zbít, toho Freda, a on a ty policajti říkali, jeďte pryč. A nás nechali čekat ještě 1/4 hodiny, aby jsme ho nedojeli. Jsem poprvé věděl, vole, spíš, blíž, že ten pohotovec byl pohotovej. A... Hned? Hmm. Ale to byla, ale to bylo otázka, vole. A ono to bylo, hodinu, ono to bylo zrovna v nějakém tom zúžení, víš co, kde tam to ale to nebylo ve 130, že? No tak jasně. Co vždycky dělávali, že když se trnulo přesně v těch, jako hlavně třeba na křižovatkách a trvalo to tohle, tak my jsme sebou vozili pornočasáky. Děkuji. Vy jsme samozřejmě nedívali, že to už máš, že obětý za dvě jízdy, co s tím, jako to už prostě furt takhle jako dokola. Ale dělávali jsme to, že jakmile jsme třeba ve dvou pruzích, a v tom dalším pruhu seděla ta klasická echtovní rodinka, fotřík za volantem, že jo, manželka vedle a ty děti, že jo, vzadu. Tak jsme prostě vzali ten pornáč. Největší mordung jsme tam nalistovali a naplácli na to s tím, že ty děcka tam, že jo, taky trčej, že jo, a rozlížej se, že jo. A teď to vždycky spatřej a já mám pocit, že jednou bude se promála na červenou, že nechtěl, aby jako jeho synátor, že mu zaklamal, no tati, tam ty vole, to je strašný, jako pekla. A tohle ten to všechno s máma trpí. Ten řídí co? Ten řídí posádku, jako osádku kapelní, nebo? Celou dopravu. No počkej, dopravce. On je šéf dopravy. Ten řídí všechny 3 auto. On má na starost logistiku dopravy. Naše životy. Takže je to šéf dopravy. Hele, jak to jde? On řídí, on je dopravce náš, pak shopu je. Máme od něj všichni auta. Aha. Je to šéf dopravy prostě. A musí si s váma taky jako... vytrpět takový to standardní, že tahání z barů, nebo to je spíš třeba na tobě, nebo ale co, je, jako no, naučí, ne, musí, bohužel. On je 100% jakoby abstinent, což je pro nás neuvěřitelná věc. No tak ono jako vždyť, si mi moc si ani jako nezbývá. Což ale měli šoféry, to byly vypítka. Jste tahali řidiče, tyhle z baru, my bychom už jeli, já nemůžu. Ty vole za sambo, já jsem řídil, vole.
On byl vožralejší než já, ty vole, a říkám, ty šuráku, sedni si dozadu, ty vole, já to vole víme. No jsem fakt měl jednoho, který neměl couvat. Takže jsem přijel někam na místo, vole, navigace ho navedla, ty vole, nějak do nějaké zahrádkářské kolonie, kde se to furt zužovalo, vole, až to bude na dlouho. A on, můžete mi s tím někdo vycouvat, tak jsem si jeden z kapely, vole. Řidič kapely. Jo, takže to taky trvalo, než jste teda... Jo, všechno jsme vyzkoušeli. Tenhle kluk umí jakoby všechno. Mm-hmm. A je asertivní, no, jak říkáš. Má s námi trápení občas. Jo. Mm, a jeho kluci, co jezdí pro něj, jakoby, to jich je víc, samozřejmě. Tam se to už trošku točí, už říká, ale s těma, ty vole, s těma už nejedu. Se není jako jinýho a teď je seru. A to je partička. To by byla škoda, ale o něj přijít, že jo, teda tím pádem. No, to jako mě, no, a to je partička, my se jakoby, už spolu jakoby jezdíme dlouho a známe se už, jakoby, víš, tak oni vědí, ty kluci, co od nás můžou čekat. No, jasně. Takže jsou trpěliví hodně. A když oni už vidějí, když se to někdo zvrtne, tak prostě jsou prostě jako... Řeknou, jo, tak jdou třeba spát do auta rovnou. Mm-hmm. Víš, že to jako nečekají a tak ty vole, tak už jste řekli, že... Jasné, no. Nemá smysl. Tak si dáme něco od vás. Dáme si pecku Máme tu problém. Song Máme tu problém od Škvoru. Teď tady mám pro vás kvíz. Je dost tak, jako bych řekl, upgradeovaný nebo updateovaný. My jsme to měli vždycky jako o kapelách známých a typovačky hráči, to si asi pamatujete. Možná matně, že tenkrát už jsme to měli taky. Teď už je to trošku jako jiný, nebo je to jenom o kapele. Tak první kapela teda je. Tady první fotka se týká kapely. Rád bych znal od vás název téhle kapely. Sepultura. Uh-huh. Ne, Soulfly. Soulfly, takhle. Tak Sepultura nebo Soulfly? Počkej. No. Sepultura tohle. To jsou bratři ještě, Kavalérovci. Jo. Sepultura, Kisra, ten basák, vole, je to on. To je Sepultura. Je to tak? Teď po vás, teda sám jsem čuměl, budu chtít název hudebního nástroje. Malá basa. Ukulele. Velký. Malá basa, velký ukulele. To by viděl Leoš tohleto. No, ty vole. No, ten by to, ne, a ten by ti to, vole, tady takhle vyfotil očima a neby to, vole, vyšli jsme a my to vyrobil. Příště jako, máte takový nápad na pět. On by to příště by ti to přines, vole. Sitár, vole. Sitár, je to sitár. Není. Je to pro mě, já to taky teda neznám. Cestovní, ani nejsi to přečtu správně, ale název zní cestovní dulcimer. Tak. Ty vole, to měl na jazyku, kurva, zasraný dulcimer, no. Další věc se týká klubu, případně sálu. Název. Kongresák. Pakul, no. Nevím. Palác kultury. Tak. Palác kultury. Jste si jistý? A nebo ne? A nebo je to ten, to Sono? Ne, to není Sono. To je Pakul. Je to kongresák. No, jasně. Tam se byly ty sjezdy. Tak to nevím, to je úplně jako... To je sjezdovej sál. Sjezdovej sál, no, kongresa, jak tam mluvil, klasický kongresák. Jak tam mluvil ten? My jsme ve společenském. Mm-hmm. Tam mluvili, vole, to, 17. sjezd, KSČ a tak, to bylo tady. Vole. Všechno. Všechno víme. Všechno víme, to má. A jeden takový chytáček většinou z české scény to míváme. To je malý Kodym. Na co máme? Ne, lukou? Ale se, nejsi ani blízko, to se pak... Ty vole, to ještě řeknu, kdo to je. Kodym Nero, úplně. Bočanova. Mám tady pro vás dnešek ještě jednu, jako je to tatáž osoba, jo? Já to moc nevidím. Ty vole, to je Tonda Rauer. Ty vole, je. Ty vole, to je to... Podle očí se poznal, viď? Tomas. Jo. Ty, on ten idiot něco studoval, jo? To se posadilo. Je to Toník Zádle, no, je to tak. No tak to bylo vcelku úspěšný, no. Až na ten dulcimer, ale hele, ruku a srdce, to by nedal nikdo, protože já... To měla Oše. Když to... Kromě, to měla Oše. Já bych se tu fotku pošlu a pak třeba se budete po cestě vidět, říká, hele, vole, co myslíš? No jasně, to je cestovní dulcimer, ne? Každý ne, ty vole. Co mě otrvají s obyčejným dulcimerem? Vyrobený 95. A už jsem rád k tomu nápadu. No a to by se ty vole. Ten jsem vyrábil v roce 1795. Tak jo, další klipáš, Volk a Pantera.
Jsme zpátky, mám pro vás poslední várku fotek, ta už je to taková neřízená střela, tak jako pelmel, že, počkám, upravuje nějak. Trenýrky se zřízly. Taky stává tanga. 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 Tak já vlastně poprosím vždycky jenom o nějaký rychlej, stručný třeba komentář. Rytíř. Idiot. Nějaká prostě krantochvíle, jako po cestě. Jsi říkal, jestli jsi tam mlel už tak moc, že ti prostě tu držku přelepili. Ale já si myslím, že to musela být v tu chvíli hrozná srandiárna. Hrozná srandiárna. Že jsme se jako fakt chlem, ale teď mi to nepřijde úplně srandový. A jsi jako třeba konkrétně u tebe, jakože spíš ten, co tu hubu nezavře, jako po cestě, nebo se spíš zatáhneš? Já se zatáhám. Ty jsi... Vždycky zatáhne. Já to většinou zatáhnu z Prahy třeba do Ostravy, zatáhnu to a pak se zbudím až v Ostravě. A přijde a přijde do šatny. A přijde do šatny a jde to znova zatáhnout. Jo, tak jo. No, každej to, nebo ne, každej to umí třeba, no, že někdo jako neumí spát po cestě, já bohužel, když není to absolutní, jako nevím, klid, ticho, pohodlí. Tak to třeba... No, když to zatáhnu, tak není ticho, klid a pohodlí. Je hlasitý zatáhle. Tohle pěkný, tohle je jako zase takový lehký téma, jako fanoušci versus jako kapela, dostáváte třeba hodně, jako třeba dárku. Obituary tohleto. To jsem se tam obituary. Vy jste poměrně upřímní, takže třeba čekám, že kdyby to tak nebylo, tak to řeknete na rovinu, ale třeba schováváte si ty věci, musí, když máte tu zkušebnu, tak to vlastně nemáte kam třeba si dávat. U mě v kanceláři se to schraňuje, jo. Ano. A i třeba takovýhle věci, nemyslím zrovna jenom platinový desky. Hele, máme tam třeba knížku od fanoušků. Knížku, a co v ní je? Věnování, fotky, věci, popisky, jako celý kde, tour a takový věci. A jako třeba od party, která s váma jako třeba jako opravdu, jela za váma. To je touringová druhá věc, to je sekundární, to záleží. To jsou fanoušci, jako by bylo, že něco chodí, ale ty chodí fakt jako, a to je starší pár, viď? No. A ty jezdí na každý koncert. A teda nejsme jediná jako kapela, že fakt dávají, tyjo, že podle mě opravdu jsou super. Jsou každý víkend, tyjo, a dávají v týdnu. Ale že fakt jako ty prachy utráce. Já jsem tenkrát, když jsem dělal třeba teď odbočím Metaliku poprvé a spal jsem na hotelu po kšeftě, likvidovali jsme blablabla. Ráno jdu na snídaní a tam jsou ty, vlastně jsme byli na hotelu, kde byli ty fanoušci, oni s nimi jezdí prostě třeba 20 let. A teď, když si vemeš, jako, že chci koupit ty letenky, hotely, prostě všechno, zaplatí si to vstupní. Kapela, ty je tvrdá, ta nedá ani vlna, takže hustý. Takže vlastně u nás ty fanoušci to mají super, že nemusí kupovat letenky. A spaní. Na gestíček, zapomeňte, ale buďte rádi, že nemusíte lítat. A co jsme si, to jsme si. Všechno dobrý. Ne, skraňujem to, je to hezký, je to fajn, některé věci jsou zdařilý, některé míň samozřejmě, to je ne každý jako je smutný. A my máme hodně od dětí, tak je to hezký. A dá se už říct, že třeba je kapela Škvor už jako celogenerační kapela, nebo všegenerační, jakože tam opravdu ukážete v publiku vidět od prcků po opravdu třeba. Ale není to... starší pár. Ale je to tak, ale. Je to tak. Není. Jasný, že je asi nějaká cílovka. No tak jasně. Není to ale, o tom, že by tam byly jenom ty byla děti, dokonce ale... i v Jindřichově Hradce byla nějaká nejstarší paní, tý byl nějaký přes nějakých 85 nebo něco takového. Cílovka. Žije? To nevím. Jestli ten koncert jako zvládla. Musíš jako, že počítat s tím, že vždycky přijde šatný, vždycky přijde šatný, čau čuráci. To je pro tebe, ne? To je zlá pětauza. Tak sámi šolení, rozkopne vrata, tak jsem tady. Roztočí nějakou kapelu. To jsme hráli jednou v Brně, na nějaký charitě nebo na něčem. Na brněnském náměstí, už nevím na kterým, to není asi důležitý. Někdy odpoledne, kolem pátý. Jde paní, typická žena, od rodiny dvě tašky, šine si to, prochází kolem plotu, já tam stojím vzadu, jakoby backstage, ale to bylo otevřený, bylo tam vidět nízký plůtky. Nazdar, kuci, kde máte Pepču? Tam, dobrý den, víte, s kým se bavíte? No, kde je Pepča? Já říkám, no to jsem já. Já myslím toho od kabátu. Jo, tak to bylo výborný. To byla, a pozor, střih, uběhlo 10 minut, distingovaná dáma, přesně, kolem 70, navoněná, všechno přišla. Brý den, pane Sršeň. Ano, prosím.
Já tady mám takový, jako všechny CDčka, mohli by se chlapci podepsat. A já spadla mi čelis a říkám, jo, jasně. Zařídíme. Já jsem čekal, jak si dáme třeko. Hele, to tě, tě rošlo, prostě, to jsou takový hezký věci, které prostě no, musíš zažít. A to jsem dneska nechtěl pít. Já jsem čekal, že dobrý. No, tak jednoho bychom měli znamenýho, co? Já, ale tak ježišmarja, všechno já má jsem, tak, já jsem chytla hlavy, tak byla prostě jo. Ale... No však já myslím, že... Tak no dobrý, ještě nekončíme. Můžeme se chytit toho. Ježiš, to je dobrý. Řekni to na hlas. Je to strašně dobrý. Já vím, že to je. Je, no, to je. Že kdybych nikdy nebyl pivo. To je šťávička. Máme želvy, máme želvy. Dones nám tady jednou, víš to prosím tě, jednou. Pro začátek. Myslíš, že jo? Tak už dneska nepovedu. Počkej, a ty máš auto ještě před skladem. No. To si, chlapci, vyřešíte potom. To tam zůstane asi. Hele, tady je nějaká momentka. Už je na cestě. To je nějaká studiová práce? To je ze studia, no. A máte nějaký svý? Jste, nebo střídáte studia? Hele, máme, my většinu točíme u Leuše, ale tohoto jsme si pronajali, studio. Bo ten dělá všechno. U Kajma říkám. Jo. Teď je důležitý říct, že si ten Leoš díky němu vlastně, třeba zrovna v tomto případě třeba ušetříte prachy, jste doma. No, jasně, že jo. Nebo vás oholí, říká, hele, ve studiu byste taky zacát, takže a jede to 5 kila na hodinu, rozjede se budík. Ale ne, je to obráceně, vždycky Leoš. Ale? Já vám dám prachy, když byste mohli někdy zajít ke mně domů, něco potočit, popej ty vole. Je to podobný trošku, on vždycky, kluci, když se dotočí deska, už je tak hotový, kluci, já bych třeba nemohl by dostat za to. A to máš. Že máš kozina, ty vole. To je pravda. Leoši, ty vytřeštíš ty oči. Týpek nad tím strávil 2 měsíce, nespal, ty vole. Když je půl roku práce. Dolazování, rozumíš, všechno, vole, tohleto, přehrávky. Jede ta herca, ty a Leoši. Chceš po nás? Ne. Chceš po sobě prachy? Ježíši Kriste, já myslím, že jsme ho opravdu rozškytali už teda. To je to naše šetření. Tohle je zajímavá, jako to je taková až jako mateřská póza. To byl ten room, nebo co to bylo? No to spíš na to, jo no, to nemá to v hlavě. Jo, to je room, proto je to přikrytý. Jindřichův Hradec. Kdyby to byla jiná značka, tak je to odkrytý. No, to jsme dostali room, krim. Tam je lajka. Ty a to jsme dostali? To už Jindřichův dostali? Hradec. To já nebudu říkat. To je furt ten váš Jindřichův Hradec. To je tam to jako nějaký... No ne, protože tam nejstarší, že jo, faninka. A tam ta fotka se s tou podepsanou nohou. Tak to bylo tak. Výborně. Děkujem. Ty jo. Přece nebude brát člověk kvůli jednomu. Mám... Přesně. Jo, takhle. No tak bojím, můžem to protáhnout, no. Oh. Ne, ale že to, tak to je, mě teda zaujalo jako to držení, víš, že to je třeba nějaký, jako že máš tomu nějaký držení. Vztah, ale, jako že... Ale držení, on má parádní držení, to je držení těla, to jo, ale... Ano, tak... Aha. No. Tak to je to tam, a teď je tam vidět, že to je room. Hele, ale to je velký room. A vzadu? Jo, to je 3 litrový room. Pět už asi ne, ne? Ne, ten 3 litr. Je to. A vzadu podle těch fotek je evidentní, že je to Jindřichův Hradec. Přesně tak. Takže zase Jindřicháč. Dej pánu věčnou slávu, Jindřicháči. Zdráva, Jindřicháč. Zdravíme Jindřicháč, ale pane Pecka. Tak zase za rok. Pane vyvoděná Pecka. Já musel. Jo, jo. Ty vole, no, tak to už není rum. Ty vole, to je po koncertě a někdo nějaký ty vole úplně ne. Klidně to přiznej, tady se nemusíš ty za to, když je to tvoje. Ne, já si, já si myslím, že někdo strašně nezodpovědný, asi ta paní. Mi dala prostě po koncertě do ruky tuto, to je to děťátko. A nic to jinak víc nemá s tebou společně. Ne. Seš si jistý. Ne, to bylo rychle, prostě... udělejte foto a znáš. No. To je takový to jako, že... Manažer okamžitě, obrana lidé, no. Já tě zachráním. Opravdu ne? Ne. Akorát vám ta fotka nějak zčervenala, ty vole, ne? Tak je rozvěcovaný z koncertu. Když říkal, že to je dětě matka. Já jsem věděl, že jsem prostě dič. A to jsem se možná zeptal, jestli právě z toho úplně nezrůnul, ty jo, tě polil ten orgej pod říká, tak tohle je ten výsledek. Ale není to moje. Dobře, no.
Tady jsme asi zpátky zase u fanoušků. To je dort z malý. To je dort z Jindřichova Hradce. Přesně. Z NBčka. Tohle to je Jindřicha. 2009. Akorát to blbě asi napsali. Ne, to je dort normálně od paní Cukrásky z města, který je tam napsaný, a pan promotér nám ho přines. Hele, a to je to samozřejmě cover desky, že jo? Uh-huh. A to jako bylo taky jedlý, to by někdo měl dneska udělat, jo? Jo. Ty, o, tak to je dobrý. Jindřicháč. Jaká to byl zase napsaný. Šikovní lidé z Jindřichova Hradce. Ty zvládnou i Boleslav, ty vole, prostě. Ty to zmáknou. No, pánové! Tu starou dobrou Boleslav. Fotky jsou za náma, to vám můžu teda už slíbit, že už vás nebudu dál trápit. Ale my zdaleka nejsme u samotného konce, my totiž jdeme teprve soutěžit. Vy, co nás sledujete pravidelně, tak už zhruba víte, o co jde a co tak bývá ve hře. Pro ty, co nás sledují, nedej bože, poprvé, tak udělám menší rekapitulaci. To znamená, že ve hře máme krásný merchandise od kluků a že je teda kurňaže. Kluci štědrý, teda děkujem moc krát. Samozřejmě Alba a vícero, krásný textil, nějaký čapky, nějaký náramky, Zippo teda tady. Málo kdy si přeju, aby někdo třeba nevyhrál, no, dobře? Tak můžeš to udělat jakože v zón. Ale no tak, no. Dobrý. Šmeliny si nech, jo, kapely, jo, my jsme tady féroví. Přesně jak jsem šel, ty vole, pro Kokolína kvůli medvědovi, ty vole, prací práše Kokolínovo, ale nikde jsem nedostal medvěda, protože, vole... Co to medvěd? Teď dřív tůj, teď jsme u prací otázku. To je v pohodě, to přejdi, normálně to přejdi. Počkejte, chlapi, mám tady ještě samozřejmě od slušného kanálu Textil, mám tady pro vás nový vydání Rock'n'Popu, neskutečně otravný. Otravný, to všechno můžete získat, pakliže mi odpovíte správný název písně, kterou nám tady pánové teďka přednesou. Prosím pěkně, posílejte mi to na song@slushnykanal.cz, do předmětu napište třeba škvor, nebo třeba otrapa. A pak budu vědět, o koho si jedna. Pohodě, napise, tam mě klid. To mám za ten prášek, to je Kokolíno, vole. Pánové, je to vaše. 3, 4. Tam nespíval všichni? Ne. Já to dám. Tak jo, no, tak vydejte spolu. Pod tou skálou. Ty dáváš předhrou, no? Ne. Chci se rozhrát, ne? Nějak. Máme co dělat, aby jsme nepodlehli chtíči. Jednou klouzneš a už to fičí. U ženský je to mnohem prudší. Tome. Pát. Super! Zapomněl jsem, no tak spát. Nejdřív se držíš v práci, doma hoctá na míči. Ležíš na kanapi, výčitky je to tu zas. Dávno nejsi ten, kvůli komu ladí formu a osí pas. Máme tu, když holka přestane být hodná, na oko věrná a čistá jako lilie. Píp, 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 píp. Chápeš to? Já to znám, u mě v kapele ty písničky jaký neznáš, serou mě. To si pak kalich bolestí vypiješ až do dna, pak už nic nemáš kromě dětí, ty naštěstí zbyly. Ty vole! Jsou to tvoje milovaný. Atmosféra housne. Děkujem moc krát, to začalo být fakt sranda. Tak víte, o co kráčí, co je ve hře? Merčík od Škvoru, od nás Rock'n'Popy, slušný kanál je kompilace a teda. Pište mi na soutěž@slushnykanal.cz do předmětu Škvor. Tady tuhle tu odlož, já vám dám jinou a dám vám i odměnu za to, že jste teda byli tak hodný a zahráli jste nám. Nejdřív vás poprosím o podpis, to je totiž kytara, která se bude po novém roce dražit, to na dobrou věc, a sbíráme podpisy tady našich hostů. Zkuste teda tam najít nějaký, už je to trošku těžší s tím místem, přiznávám, jo. Hele, počkej. Je to švině se. Tady napumpuju. Takhle. Ano. Jo. Když taky název vaší kapely, jak to takový, k čemu ten klikihák patří, jo.
Tak, mezi tím já vám dám ještě tady na památku od nás, respektive od našich kamarádů ze Svijan. Cesta bude určitě daleká. Děkuji. Tak ať, však už vlastně neřídíte. Už ani já neřídím. Musíte se s tím trošku poprat. Místa je málo. Tady takhle. Počká, děkuju, Tome. Počkutná. No a nás teda čeká Praha s váma. Já jsem jenom. Já jsem jenom nebejt tebe. No, kluci by tady dneska nebyli u mě. Nebyli. No, ty to dotáhli až sem k nám. A to malý. Ale nebuď skromnej. Je to falešná skromnost. Jo, přesně tak. Přitom chce být. Pak má ty grafy. A... Jo, přesně. Ano, pod čarou, pod grafem. Tak, je největší tma. Ne, tam má tu poznámku jako chovat se skromně. Chlapi, kdy máte tu Prahu zásadní? 18.11. A pak jako normálně jako jedete šňůru? Ne, právě, ne. Že člověče podlouhý. My jedeme době, teď šňůru. Takže tím vlastně vy završujete. Přesně. Jo. No tak ať se nic neposere. Ať to klapne. Vždycká, děkuji, mám se vždycky něco posere. No ale tak nemusí se na to přijít hnedka, že jo? To může se dát maximálně. Takhle, ono totiž jo, to je tak, že, víš sám, to je prostě, že to lžeší ty muzikanti, ale většinou ty lidi to třeba ani nepoznají, no, na tom hraní. Ale takový mám nejradši, co se na to odvolávají, ale pak mají všechno prdele. Já mají to nepozná, jo, Kluk tam přijde vyrobej. No když bude pít, že jo, tak to bude v pohodě, ale... Já jsem chtěl být příjemný. To by právě, budu rád, když budeš pít dál. Kluci jsou pak mnohem šťastnější, když ty jsi šťastný. A přeju, ať se všechno vydaří, děkujem, že jste si na nás udělali čas. Mějte se krásně. Děkujem vám. Čau. Ahoj, čus. Ahoj.